Ahoj kočky a kocouři, vítám vás u dnešního videa. Dnes to bude druhý díl nákupu a novinek, o kterých já si myslím, že má smysl je ukázat ve videu. Mám tady pár věcí jak kosmetických, tak nekosmetických, takže bych asi začala těmi kosmetickými a pak se vrhneme na takové ty doplňky a zajímavější nekosmetické věci. Jako první bych vám chtěla ukázat tady ten krém od značky Etude House. Já jsem si ho koupila na eBay. A vlastně kupovala jsem ho, protože ho ukazovala jedna z youtuberek ve svém videu a celkem ho chválila, tak jsem si říkala, vyzkouším taky. Kupovala jsem ho, jak už jsem říkala, na eBay, dorazil mi asi za 14 dní, takže to bylo super. Má tady ten krém SPF 50+, a je to poměrně lehký krém, výborně se střebává, krásně se roztírá, nezanechává vůbec takový ten bílý film a ani ta kůže po něm není taková mastná nebo lesklá. Výborně funguje s make-upem nebo s BBčkem. I když mám ráda ten Dermacolí s 50, tak jsem si říkala, vyzkouším něco ještě dalšího. Ten Dermacolí mám pořád ráda, ale řekla bych, že ta konzistence tady toho, i ta práce tady s tím je ještě o poznání lepší. S tímhle se pracuje jako s klasickým takovým lehčím krémíkem. Jako další věc jsem si koupila tady to čistící odličovací pleťové tonikum od značky Bione. A je z vůní levandule. Měl by v tom být ještě pantenol a další věci. Píšou tady, že to je bez parabenu, bez silikonu. Určitě tohle složení je takové šetrnější. Voní krásně po levanduli, ale opravdu úplně úžasně je v tom cítit taková ta štiplavá až levandulová vůně. Voní fakt hezky, ale kdo z vás nemáte rádi levandulovou vůni, tak tohle vůbec neberte, protože opravdu ta levandule je tam hodně, hodně intenzivní. Je toho 255 ml, takže já to budu mít zase na nějakou dlouhou dobu. Jsem zvědavá, jak to bude odličovat, ale já to spíš budu používat na takové to poslední dočištění a na tonizaci, tak jsem na to hodně zvědavá. Od téhle firmy já jsem zatím toho moc neměla a co jsem měla, tak bylo zatím dobré. Další věc se týká zase obličeje a péče o obličej a tohle je od firmy Rior. Je to kyselina hyaluronová a je to v konzistenci gel. Je to opravdu gelová, průhledná gelová konzistence, která ku podivu není vůbec lepivá. Jenom ve chvíli, kdy se natírá takhle na ten obličej, tak jako má tendenci trošičku lepit, ale velice rychle se střebává a jinak vůbec není lepivá. Já teda nejdřív nastříkám obličej růžovou vodou, abych ho měla vlhký a na to nanáším tady tenhle gel. A už jsem ho použila párkrát, asi třikrát, protože ten, co jsem měla, už mi došel. A fakt je super. Tím, že je to gel, tak ho dám takhle jednu pumpičku do ruky a nikam mi neteče. Ve srovnání třeba s hyaluronovým sérem od Renovality, tak to je opravdu vodička a to, když si takhle pumpnu na ruku, tak teče po té ruce. Jedna pumpička mi stačí. Zatím teda nemůžu říct, jestli má nějaké další účinky, jestli nějak funguje. Je to takhle strašně maličký, takže vám to nepřečtu, ale bylo tam napsané, že v tom je právě ta nízkomolekulární kyselina hyaluronová, která by měla pronikat právě do těch hlubších vrstev kůže a tam nést tu vodu a vlastně zavlažovat tu kůži zevnitř, což je právě žádoucí. Stojí pár korun, já nevím, kolem 120, jestli si to dobře pamatuju, a jeho tam tuším taky 30 ml, takže je to standardní velikost na nějaké takovéto sérum. A jak už jsem říkala, ta značka Rior není vůbec špatná, další kousek od značky Rior a zase spokojenost, aspoň teda po pár prvních použitích. Další sérum už jste u mě viděli, nebudu tady na vás házet prasátka takhle z toho obalu, ale je to tady tohle sérum od Lancôme z řady Visionaire a tohle sérum už jsem vám ukazovala, je to super sérum, který já si myslím, že mi opravdu něco na té pleti dělalo, že jsem nějaké, byť malé, posuny viděla, takže jsem si ho koupila znova. Já jsem ho teda kupovala od jedné slečny na Vinted, takže ne za plnou cenu, ale i tak bylo hodně drahé a já teda, už je to moje druhé balení, mám ho strašně ráda a asi se k němu budu průběžně vracet. Tohle sérum je takové hodně lehoučké, krásně se střebává, já ho používám ráno i večer, tohle konkrétně já jsem ještě nezačala používat, ale používala jsem ho takhle kolem očí ráno i večer, krásně mě to hydratovalo,
ta kůže tady kolem těch očí, ty vrásečky se mi aspoň zdálo jemně vypnuly, nebo tak jako nebyly tak znatelné. Takže pořídila jsem si druhé balení a uvidím, jak to bude dál. Zase na vás budu házet prasátka, koukám. Ale koupila jsem si na stránkách, facebookových stránkách, kosmetika od Romči a Danči, sérum na bělení nebo na sjednocení tónu pleti, na odstranění pigmentových skvrn. Je to Pure White, mělo by to být nějaké snad korejské sérum. No, uvidím, jsem na to hodně zvědavá, jestli to něco udělá s pigmentovými skvrnami, protože se mi udělaly trošku pigmentové skvrny, jak jsme byli u moře ze sluníčka. Asi jsem se ne úplně dostatečně mazala. Tak jsem zvědavá, jestli to něco udělá, začnu ho používat asi až tak v září, možná v půlce září, tak jsem na to hodně zvědavá. Nicméně na téhle stránce se dá sehnat pár zajímavých věcí, takže možná se koukněte. Já tam občas něco koupím. Další novinka, která se u nás doma objevila, tak je v rámci spolupráce, kterou má Anička, a dostala tady těch 9 nových hrtěnek. On teda Dermacol vydal 11 těch hrtěnek, Aničce poslali 9 a já už jsem doma měla 4. To jsou ty z té původní série a už to jenom to, že mám doma 4, svědčí o tom, že to nejsou úplně špatné hrtěnky. Já jsem je teda používala hodně na soutěže, i když popravdě já mám teda od Dermacolu radši tady tyhle ty hrtěnky. Vzala jsem 4, ale mám jich víc a mám teda ráda jak tady ty černý, ty jsou klasický, obyčejný, tak tady k ty dlouhodržící, tady s tím klik-klak systémem, což je úplně super. Tak tady tyhle rtěnky já na běžný nošení mám radši než tady ty dlouhodržící, ale oni tady ty dlouhodržící rtěnky mě vždycky udělají takový nevzhledný okraj vevnitř vertek, že já je jako velice rychle omluvím, takže mám vlastně je vidět, když mám nějakou hodně barevnou výraznou rtěnku, tak končí takhle uprostřed těch hrtů a pak už je vidět barva těch hrtů. A to já nemám ráda, já mám ráda, když je to tak jako celý ten red jako pokrytý tou barvou, což mě teda dělají všechny dlouhodržící rtěnky. Tohle není výjimka, tohle mi to dělá, mám doma od Max Factoru takový ty dlouhodržící rtěnky, taky mi to dělají od Dermacolu ty Matmania, nebo jak se jmenovaly, ty dřívější, taky mě to dělaly. Zkoušela jsem spoustu různých jiných, od Kat Von D třeba, od Tarte, všechny to dělali. Všechny mi to dělali, takhle se mě ve spod udělali úplně jasnou linii, kde ta rtěnka byla, tam výborně držela, ale pak vevnitř v těch rtech mě vůbec nedržela. A to já nemám ráda, ale co jsem si oblíbila, tady k tuhle je to odstín 21. Ona je taková... taková růžovo-fialková a k ní si dávám, a tohle je teda mimochodem taky moje novinka, taky jsem koupovala na Vinted a je to od Urban Decay a je v odstínu Lavender a v tom finishi Sheer a ta má, a mucha jedna ošklivá, má stejnou barvu a má stejnou barvu jako ta Dermacolka. Takže já si dám Dermacolku, která mě krásně zbarví ty rty, drží, ta drží opravdu jak přibitá. A to potom udělá ty rty krásné a oni, i když jím vydrží, když jsem jedla žebírka, nebo jsem jedla, co jsem to měla, naposledy nějaký steak, tak jsem měla tady tu kombinaci těchto dvou a vypadalo to nádherně, vypadalo to výborně celou dobu, co jsem jedla. A potom jsem si vlastně jenom lehce ještě trošičku upravila tady touhle rtěnkou, teď ji mám teda i na rtech, ale jenom tuhle. Jenom jsem si tam takhle přidala trošičku téhle rtěnky a měla jsem ty rty pořád takové pěkné. Takže to je teďka v poslední době moje jako oblíbená kombinace, ale měla jsem ji asi dvakrát, třikrát. Takže zase tak často to nenosím, ale tohle je rtěnka, která teda zase stojí za to jí zmínit. Já mám obecně rtěnky od Urban Decay moc ráda a tuhle mám hodně ráda. Je to taková růžovo-fialková studená barva,
výborně drží, není extra taková výrazná, je to taková šír, opravdu trošku zbarví ty rty, drží krásně, drží mi hezky dlouho, třeba půl dne mě vydrží, pokud nejím, nepiju. Když piju, tak se obtiskává samozřejmě, ale krásně drží. Takhle se pohybuje po těch rtech, takže se dá tak jako opravit. Mám jim moc ráda a vůbec ty Urbany a všechny ty v tom finiši šír mám hodně ráda. Další, co jsem si koupila, je spray na nohy od značky Oriflame. Je to Summer Cooling Orange Water. Je to spray s přívůní pomeranče, citrusu, ale úplně pomerančový nebo mandarinkový není. Je v tom ještě trošičku něčeho a není to úplně taková sladká pomerančová vůně. Nicméně já tady tyhle spreje používám na tréninkách do tanečních bot a na nohy po trénování, protože přece jenom když po dvou hodinách tréninku si sundáte ty taneční boty, tak oni teda nezavání zrovna nejlíp. Tak jsem chtěla vyzkoušet, jak bude vonět. Občas si něco z Oriflame koupím a zrovna tahle vůně není úplně 100%, i když teda není špatná, ale znám lepší vůně. Poslední, co tady mám z kosmetiky, je zase Oriflame a je to její řasenka z té řady, nebo já nevím, jak ono to mají teďka, The One, a je to No Compromise. Měla by to být řasenka, která obalí ty řasy a ona se nerozmazává, dá se odlíčit jenom vodou, teplou vodou, ale normálně když prší nebo když se trochu jako zamočí, tak se nerozmazává, nebo když jste spocení, tak se nerozmazává a neměla by žmolkovat, neměla by opadávat, měla by dělat hezký řasy a měla by to odlíčit vodou, takže jsem na ní hodně zvědavá. Ještě mám v tom kusáčku, ještě dodělávám jednu řasenku, co mám doma a hned potom se na ní vrhnu. Řekla bych, že se o ní na YouTube hodně mluvilo, tak jsem na to zvědavá. No a když už jsme u toho Oriflame, tak jsem si od Oriflame koupila v takovémhle hezkém pytlíčku brýle sluneční. Jsou takhle černé, po straně mají jenom takhle takový téčko, zlaté, teď je to možná vidět, jinak jsou hranaté. Já tady ty hranaté mám vcelku ráda. Celkem mi drží na nose, což nebývá u většiny brýlí. No a potom tady mám ještě šperky. Byla jsem v Itálii v Benátkách s manželem. Možná jste zaznamenali na Instagramu, že mám nějaké fotky z Benátek. A tam jsem si koupila takovýhle krásný náhrdelník. On se nadává takhle, jako se dá vlastně kolem krku. On se takhle nasazuje vlastně jenom kolem krku a takhle se dá na bok. Mám ho taky na Instagramu vyfocený a k tomu takovýhle v podstatě ve stejném designu je na ruku náramek a to se mi teda moc líbí. K tomuhle tričku to úplně nejde, je takový slavnostní, pěkný a teď na léto si myslím, že je to taková pěkná věc. A je to teda benátské sklo. Tady ty lístečky jsou ze skla, na takovém zlatém drátku, přidělané. No, potom druhý náhrdelník, který jsem si odtam přivezla, tak je takový trošičku jako africký. Ten se dává podobně, takhle kolem krku. A vypadá takhle nějak. Zase k černému nebo k bílému, nebo k šatům černým, tak je pěkný. A zase je to benátské sklo, obě tady ty bambulky jsou ze skla. No a poslední věc, ta sice není teď novinka, tu už mám spoustu let, ale mám ji taky z Itálie a je to takováhle hvězda. A je teda taky ze skla italského, benátského. A tu jsem si kupovala asi před 10 lety, nebo před 8 lety, když jsme byli v Itálii. Ta vypadá takhle nějak. Zase k tomuhle tričku se to úplně nehodí, ale k černým šatům nebo k něčemu jednobarevnému je to moc pěkné. Takže kdo z vás pojede do Itálie, určitě se tam koukněte, mají tam opravdu nádherné věci.
z toho italského skla a určitě to stojí za to se na ně minimálně podívat, protože fakt jsou krásný. Ta práce, je to krásně zpracovaný, ale musíte najít někoho, kdo s tím umí. Ne ve všech těch šperkastvích nebo bižutériích, nebo já nevím, jak se těm krámkům říká, kde mají různé tady ty věci, tak ne všude mají takové pěkné originály. My jsme vlastně prochodili celé Benátky a tohle měli jenom v jednom. A i ta paní nám tam říkala, to v celých Benátkách nic takového není. Tam mají spoustu toho hodně podobného a tohle byl jediný, který byl takhle výjimečný. A právě ona tam měla i tady ty a měla tam spoustu různých podobných. A všechny ty šperky, co tam měla, vlastně ona je vyráběla, všechny byly originály a všechny byly, každý byl jiný a všechny byly jako speciální, byly zvláštní, takové, že nebyly vidět v žádném z jiných těch krámků. No a poslední mám tady ještě jednu věc a to je z Primarku a tím bych chtěla dneska zakončit tohle video. A to už mám taky nějakou dobu doma a je to z Primarku takováhle sklenička na víno. Ale je v tady v tom, jako, jak to říct, takové té umělohmotné sklenici. V tom je takhle sklenička. Nevím, jestli je to dobře vidět. Možná teď je to je. Opravdu je v tom sklenička na víno, takhle jenom pocuť. A takhle se to buď dá pít takhle, nebo se zavře a dá se pít vlastně tady, takhle je. Na pití a třeba v létě k bazénu je to hezký, nebo já nevím, když se grilluje, tak je to takové nerozbitné a vtipné mě to přišlo, tak jsme si s manželem koupili a máme vlastně takovéhle jako grilovací skleničky na víno. Takže tohle je jenom takový tip, když pojedete do Primarku, i takovýhle hlouposti se tam dají koupit. Tak jo. To je všechno z dnešního videa. A kožišku, pojď za mnou, pojď se rozloučit. Já už se loučím. Tady je náš čičák, darebák. No jo. A přišel i druhej. Tak tady máme celé osazenstvo, které se s vámi loučí. Tak vy mi pod video dejte vědět, jestli něco z těch věcí se vám líbilo, jestli něco z těch věcí znáte, používáte. Užívejte si sluníčko, užívejte si léto, užívejte si tohle krásné počasí a vyražte někam k vodě. Mějte se nádherně a budu se těšit zase příště. Ahoj!